Juice, krásný den, zdraví vás Luděk Doubrava a vítám vás u dalšího videa o juicování. Jak už tady vidíte, mám tady dvě mašiny, jsou to obě dvě, jsou G21. Tahle se jmenuje aspoň vidíte, jak funguje dotykový spínač. Takže tahle se jmenuje Gracioso a tahle krasavice menší je Chamber-i. Tak a já akorát vám chci dnes ukázat a udělat takový porovnávací test, protože spousta lidí řeší spoustu věcí a samozřejmě řeší se i peníze a podobně. Tahle mašinka stojí 5999, tahle mašinka stojí 4499, takže rozdíl 15 stovek. Jediný ještě rozdíl je v tom, že když si chcete udělat zmrzlinu, k tomuhle musíte překoupit nástavec za 5 kg. Takže rozdíl mezi těma dvěma mašinama jsou 2000. A mně šlo o to, co skutečně je pro toho člověka nejlepší a budeme posuzovat dneska výtěžnost. Nic o těch mašinách se už víc asi nedozvíte, protože video o téhle mašině dávám do odkazu, o Gracioso a o Chamber-i dávám taky do odkazu, protože na obě dvě mašiny už jsem videa dělal, takže detailně si je můžete prostudovat. A dneska budeme porovnávat vlastně něco měkkého, budeme odšťavňovat, takže je to pomeranč. Oloupal jsem to, čistá váha, jo, takže v každém skutečně na gramy sedí přesně to samé, pak něco polotvrdého, takže jsou to jablka jsem vybral, zase přesně jsem to odvážil, jinak abyste věděli, že jsem nekecal, tady ještě váha, takže odváží, no a jako zástupce něčeho tvrdšího samozřejmě mrkev, takže od každého si porovnáme, kolik ta výtěžnost tam byla. Není důležitý, abych vám říkal přesně, kolik to má váhu a kolik z toho odšťavníme. To teď není předmětem. Předmětem je to, která mašina udělá na určitý druh třeba lepší výkon nebo stejný. Nejde o to válčit, bojovat. Jdem na to. Odložím. Tak, jako první začneme s měkkýma věcma a jak už jste viděli, prostě u Graciosa to se jednoduše veme, dotknu a ono to šlape, jo? Takže jdu na to. Otevřu. Tak. Takže tady už máme hotovo, ještě chvilku to nechám dojet, ale mezi tím já už se pustím sem. Tak, tady myslím, že už to můžu vypnout. A teď to děláme ještě tady. Tak, takže hotovo. Jinak určitě mrkneme se i, jak vypadá ten odpad a ta drť a já vám řeknu ten svůj pocit skutečně nestranně, co si myslím. Jinak tady vidíte, výhoda toho většího šneku, většího plnícího otvoru je zřejmá už na začátku, protože čím větší ten otvor, nemusel jsem, bylo to přibližně stejně nakrájený, nemusel jsem používat žádný pěchovadlo. Jinak tady tím, že je to v podstatě měkčí, tak furt to tam pracuje, ještě tady ta šťáva nějaká je. Takže teď by tomu pomohlo, kdybych tam dal něco tvrdšího, jo? Aby se zbytky dužiny toho pomeranče jako dodělaly. Takže to vždycky používám u odšťavňování, ale teď, když to porovnáváme, tak myslím si, že to je první věc, která hovoří trošku v mínus tadyhle z té mašinky. Já si myslím, že tadyhle to už uzavřu. Tak, jako první vezmeme tu dužinu. Vemu to takhle blíž. Takže vypadá to takhle. Samozřejmě je to vlhké, není to úplně vyždímaný do sucha, tak na to zapomeňte, to vám neudělá žádná mašina. A když vemu tohle, tak tady bych řekl možná, že mně to tohle připadá jakoby víc vyždímaný. Jednoduše jsem vzal takovýhle krásný sklenice a uděláme jednoduchou věc. Zaklapneme. No, dám to k sobě a možná byste nevěřili, ale je tady víc šťávy z téhletý menší mašiny. Přiblížím. Je to nepatrný, ale je to tam víc, možná, že to bude taková půl decka. Půl decka, tak to je překvapení i z mojí strany. Ještě udělám jednu věc, teď mě napadla. Vezmu lžíci. A podle chuti porovnám tu šťávu, může to být samozřejmě právě každá jinak. Takže první Gracioso. Džus sám o sobě je lahodný. Moc lahodný, poměrně jemný. A tady už vím důvod, proč tadyhle ta mašina v podstatě nám odšťávnila víc, je to z jednoho prostého důvodu, a to je tam víc dužiny. Skutečně to cítím. Takže, ale chutná to výborně. Ale jdeme dál. Takže chtěli jsme porovnat, kolik toho udělá víc džusu, vyhrává malinký Chamber-i. Takže já dám na stranu. Tak a pokračujeme dál, jdeme na jabka. Tak, začínáme zase Gracioso. Tak jdeme. Možná takhle bude lepší. Tak a já to nechám dojíždět chvilku a přejdu už rovnou na Chamber-i a jedeme. Tak tady myslím, že už to můžu vypnout. Tak. Zase aspoň vidíte, výhoda, nevýhoda, větší hošmeku, větší tých zřídele. Občas to tam musím tady zamáčknout, ale sám jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Tak, když se tomu takhle nechá trošku prostor, je to méně nakrájený, tak vlastně vidíte, že ani nemusím do toho nějakým způsobem pěkovat. Jde to samo. Tak. Ještě chvilku tomu dám nějaký čas, jinak můžeme se vlastně mrknout už na z Graciosa. Takže takhle vypadají ty jablka, ta drť odšťavněná. Je to ideální na štrůdl použít, když k tomu přistrouháte ještě jedno dobré jablko, tak můžete klidně použít to na štrůdl nebo zase na různé raw tyčinky, nebo záleží kdo co z toho jak dělá. Tak, tady si myslím, že už by to mohlo taky stačit. Rovnou se kouknu. No a já bych řekl, že vlastně ta drť i tadyhle z toho, že je srovnatelná. Ale nejsem tady, abych teď porovnával drť. Jdeme na to. Tak, uzavřeme. Taky uzavřu. Teď nám to neteče. Je tady sice nějaká pěna. Tak, tady vidíte, že ta výtěžnost už byla krapet větší u toho jablka. No, já čumím, já zírám normálně. Myslím si, že tady to vidíte už i z té dálky, ale já zase vezmu kameru a přiblížím to, protože to je... Tak, je to něco, co jsem já vlastně ani nečekal, takže tenhle džus, to je od mašiny Gracioso, a tenhle džus je od Chamber-i. Takže Chamber-i, tadyhle a tenhle je Gracioso. Takže pěna je u obou, tu nebudeme teď řešit, ale myslím si, že je to jednoznačný. A já udělám zase to, že to zamíchám a udělám takzvanou chuťovou zkoušku. Já do toho vmíchám i tu pěnu, protože ta pěna to je pouze vlastně, když to řeknu, jakoby našlehaný vzduch. Já ty džusy miluju. Úžasný. Takže jemný, výborný. A teďkon Chamber-i, tak uvidíme. Já jsem tím moc šanci nedával, ale vidíte, jak fungují domněnky a jak fungují prostě různý programy v hlavě. Takže výborný, ale zase, co musím potvrdit, je tady víc té vlákniny. Takže možná, kdyby jsem vzal síto a předsedil oba dva ty džusy přes to síto, tak si myslím, že budou srovnaný. Jo, že parametry budou stejný. Tak. A máme před sebou poslední kategorii a to je tvrdá kořenová zelenina. Takže jdu na mrkev a začneme zase u Graciosa. Záklopku. Takže skutečně, když je to takhle předkrájený, já vím, je to práce navíc, ale má to svoje výhody. Nemusíte pěchovat, nemusíte nic tlačit, v podstatě šetříte jak šnek, šetříte vlastně další součásti toho stroje a hlavně motor. I když je to rozkrájený, tak je potřeba dát tomu trošku času. Takže mrkev už nám vydělává se na Graciosu a já přejdu na Chamber-i. Zatím nechám doběhnout a pustíme se tady do toho. Takže tady tomu budeme muset trošku dopomoct, protože zase je znát, že ten šnek je menší. Jinak tady jsem to vlastně přepnul, tady má to na měkké suroviny, jako byl třeba pomeranč a podobně. Teď jsem to přepnul na ty tvrdší, to se týká třeba ty kořenové zeleniny. Takže uvidíme, jaký vliv i tohle bude na to mít. Tak, tady to už můžu vypnout. A tady já si udělám takovou mini přestávku, protože, jak vidíte, já potřebuji tady vysypat drť. A jedeme dál. Už zbývá jenom trošku. Takže krapet menší mašina a trvá to o trošku díl, takže i tohle z toho může být vlastně dobrá informace pro někoho. Tak, od konce dáme to skutečně do puntíku. Ještě chvilku nechám doběhnout. Takže tady se můžeme zatím kouknout na tu drť. Je to, dá se říct, skutečně hodně rozdrcený. A je fakt, že pokud lidi mají chuť, můžou z toho dělat jako další suroviny. Vyrábět třeba jako krekry různý a nebo chlebíčky a další věci. Jinak tadyhle, tahle drť se mi zdá, že je krapet vlhčí, aspoň to tak nějak jako vnímám na těch rukou, že je možný, že by se to tam mohlo ještě dát jednou projet. Jdeme do finále. Ještě dám na stranu. Tak, tady vidíme, že u té tvrdé zeleniny je to mnohem míň, jak to bylo u těch jablek a podobně. Tak, a teďkon už vidíte zase na první pohled Gracioso, co se týká tvrdý kořenové zeleniny, je lepší jak Chamber-i. Ještě. Takže takhle dopad výsledek výtěžnosti u tvrdé kořenové zeleniny. Takže tohle je Chamber-i a tadyhle je Gracioso. A zase udělám zkoušku na chuť. Takže promíchám. Výborný, lahodný, úžasná mrkev. Takže když jsem to vybíral, tak skutečně bylo to vždycky komplet z celého balení, jak ta mrkev, tak ty pomeranče, tak ty jablka, aby to nebyla jiná odrůda nebo prostě z nějaký jiný várky, bylo to prostě všechno z jednoho pytle. A teďkon je chutná. No a Teď u toho Chamber-i, teď jste viděli, že větší výtěžnost byla u Graciosa a vlastně ta Chamber-i měla menší výtěžnost a u té tvrdé kořenové zeleniny, řekl bych, co se týká na vlákninu, je to úplně stejný. Jo? Takže, jak jsem říkal, když bych ty měkčí suroviny potom vzal, jako bylo jablko, jako byl pomeranč, takže kdybych vzal jablko a kdybych vzal pomeranč přes síto, tak si myslím, že to bylo vyrovnané. Jenomže to nebylo dnešním úkolem, je to jenom takový pocit, abych já vám skutečně ty mašiny porovnal. Jak jsem říkal, rozdíl, když tady u té mašiny doplníme vlastně takový filtr, který se tam dává ohledně zmrzliny, takže aby to mohlo vyrábět taky zmrzlinu, protože Chamber-i umí dělat zmrzlinu, tak rozdíl mezi těma dvouma mašinama je 2000. Co se týká výtěžnosti, tak v těch měkčích surovinách byl víc lepší Chamber-i a v těch tvrdších surovinách je lepší Gracioso. A moje doporučení je, každý máme ten limit úplně někde jinde. Někdo vybírá podle peněz, někdo vybírá podle designu, někomu se to líbí takovýhle, někomu se to líbí prostě šikmý, někdo má rád jiný barvy, je to úplně na každém z vás a někomu jde o to, aby tam byla lepší výtěžnost, aby se mu to líp rozebíralo, nebo aby nad tím strávil méně času. Méně času vlastně je výhodnější zase Gracioso oproti Chamber-i, ale každý má to svoje a ať to, anebo si vyberete cokoliv jiného, takže já mám pro vás, tím, že jste dokoukali až sem do konce, vlastně takový bonus, dárek, když byste se rozhodli pro G21, to jsou totiž oba dva, tady ty stroje, takže dáte si www.penta.cz a tam si můžete vybrat jakoukoliv mašinu chcete, protože tahle ta firma vyrábí další a další výrobky a když si tam zadáte slevový kód BravaFit, velký B, Brava a k tomu hned Fit, velké F, tak dostáváte okamžitě 10% slevu na cokoliv si vyberete. A nebo můžete jít na G21 www.g21-vitality.cz a zase tam vložíte slevový kód BravaFit, tak dostáváte 10% slevu, je jedno na jaký ten web jako půjdete a co si tam vyberete. Takže to bylo moje porovnání. Pokud vás zajímá víc o mě, o džusování, o cvičení, o psaní jídelníčku, o trénincích, protože cvičím s lidma i online, píšu online tréninky na dálku, nebo se můžeme sejít osobně, je to úplně jedno. To samé vlastně dělám s jídelníčkama a pokud někdo chce třeba konzultaci, ještě co se týká odšťavňování a dalších věcí, co se týká jídelníčku, co se týká třeba zdraví a podobně, takže já doporučuji s každým stejnak konzultaci, protože ať budeme cvičit, anebo ať budeme spolupracovat při jídle, ve výživě, v jídelníčku, tak stejnak já vás nejdřív potřebuji poznat, takže je to nejdřív vždycky o konzultaci. Takže, ale může třeba někoho zajímat úplně jinačí oblast, protože tím, že já se zaobírám vlastně tělem, zaobírám se zdraví a vlastně tělo, mysl, duše, tak k tomu patří třeba i osobní rozvoj a další věci. Takže ve finále probíráme, dá se říct, cokoliv z toho vašeho života, protože všechno má se vším souvislost. Takže ještě na závěr, něco víc o mně www.luděkdoubrava.cz www.gr.cz, takže tam vlastně najdete i ty moje služby, které já dál dělám, najdete tam na mě i telefon, můžete mi klidně zavolat anebo napsat e-mail. Na Facebooku mě najdete jako BravaFit a na YouTube, kde vlastně sledujete tohle video, určitě dejte si odběr, dejte si tam zvoneček, aby vám neuteklo další video, protože bavíme se teď o džusování. Mnoho lidí zajímá detoxy, svět je zblázněný z žlutýkatýho celeru a další věci. Takže YouTubeko Luděk Doubrava a těšte se na další video o džusování, o zdraví, o cvičení a vlastně o tom našem životě. Mějte krásný den. Čus.